Tohle není inscenovaná scénka pro televizní kamery, to je skutečná bojová situace, ta nejtěžší, do které se čeští speciálové během mise dostali. Potřebovali projet tímto průsmykem. Pouhých 20 kilometrů jel tento konvoj neuvěřitelné 2 noci a 3 dny. Každý metr cesty si museli vojáci doslova prostřílet. Byli v Maskvaně velice dobře, používali ruční zbraně, RPGčka, miny. 5-kilometrový konvoj složený z Čechů, Američanů a afgánských vládních sil, vezoucí zásoby na celou zimu, nakonec projel. V průsmyku přišlo několik koaličních vojáků o život, další včetně jednoho Čecha byli zraněni. Na tomto záběru vidíte, jak český speciál přímo uprostřed bojiště zachraňuje život afgánskému koaličnímu vojákovi. Řekl, že pro nás to skončilo velice, velice úspěšně. Taliban naopak v tomto případě utrpěl velké ztráty. Odhaduje se, že v průsmyku zůstalo až 70 jeho bojovníků. Během půlročního působení speciální jednotky na jihu Afghánistánu v jednom z okresů provincie Uruzgán slaví Češi úspěch. Taliban je v tomto distriktu údajně natolik vysílen, že chce složit zbraně. Prostřednictvím místních stařešinů nabízí mír. Naše působení v podstatě v některých oblastech ten Taliban zatlačilo vyloženě k ústupu. Ty bojovníci v tom našem konkrétním okrese jsou dokonce připraveni k jakémusi mírovému jednání a my doufám, že k tomu nakonec dojde. Vojáci se ale obávají toho, že nepřítel může chtít pouze krátkodobé příměří, které potřebuje na čerpání sil a doplnění zásob. V těchto dnech české speciální síly dokončují střídání přímo v bojové zóně. Jestli bude na jaře na jejich území klid nebo další ofenziva Talibanu, to v tuto chvíli nedokážou říct ani tajné služby. Pavel Šuba, Televize Nova.